zdravím všechny u nového videa. Já jsem Krištof a teď jdu něco říct do trubky. Jdeme na to. OK. Takže, jak se máte? Já jsem na druhé straně. Ahoj Krištofe. Ahoj. Jsem David. No, a já jsem Krištof. Ano. A jako jak se máš tam na druhé straně? Dobrý. No, já jsem v háji. Já mám tady boušku. No boučka, ne? No, právě jste v realitě herné bouška. A teďkon umím pěkně zacinkat. Jsem padl na můj noha.